Ahoj, jmenuji se Ondrej, pracuji pro člověka v tísni. Jsem teď v Etiopii, v jižním Omu, v místě, který se jmenuje Arbore, u jednoho z mála vodních zdrojů, který tady v této oblasti existují. Ten vodní zdroj vypadá přibližně takto. Vidíte ho za mnou, je to v podstatě studna, která je napojená na tyhle ty velké nádrže, do kterých se ta voda čerpá. Z těch nádrží se to potom dál distribuje do waterpointů nebo prostě do výdejních míst. Tamhle za mnou zrovna uvidíte jedno z nich. Teď je to tady kolem mě docela všechno zelený, protože sprchlo, ale v době sucha je tady opravdu velký sucho a s tou vodou je problém. Proto my tu vodu dáváme nejenom té komunitě, ale schováváme si ji tady do těch nádrží, aby jsme ji potom mohli rozvážet cisternama na různý jiný místa. Teď jsme nedaleko Erbore, na úpatí hor. I tady je studna jedna, kterou se snažíme vybavit tady těma solárníma panelama. Zatím na tom pracujeme spolu s místní komunitou. Ty solární panely budou dávat elektriku, která bude pumpovat vodu do nádrží. Ty nádrže budou v nedaleké budoucnosti stát na těchto základech vysokých. A z nich se potom bude voda distribuovat jak pro komunitu místní, tak pro jejich zvířata, jejich dobytek. Vypadá to pustě, ale za mnou uvidíte za chvíli školu, do které chodí děti, a zatím je ještě vesnice, v té vesnici je asi 700 lidí. Tak jsme tady postavili takový úplně jednoduchý waterpoint, nebo vodní zdroj, jak vidíte. Zavážíme ho vodou z cisterén a komunita si tady k tomu udělá nádherný plůtek. Hrozně se mi to líbí. Většinou to dělají kvůli tomu, aby jim tam zvířata nepřinesly jakoby nečistoty, anebo aby to tady nerozdupali a podobně. Tak se mějte moc pěkně a užijte si jaro.